Zdravím vás z Předvoje, jenom pár kilometrů od okraje Prahy. Já se jmenuji David Král a dneska mám tu čest vám představit tuhle nádhernou designovou dřevostavbu, která byla kolaudovaná před 5 lety. Má vlastní zahradu více než 700 metrů čtvereční. Z každého koutu té zahrady budete mít opravdu nádherný výhled na západní nebo severní světovou stranu. Mimo to dům vevnitř je opravdu lahůdkou, takže pojďte se podívat, jak vypadá. Přízemí je převážně denní část domu. Dominuje zde obývací pokoj s kuchyňským koutem a otevřeným prostorem do patra a také vstupem na terasu. Mimo to je tu také jeden samostatný pokoj, koupelna a technická místnost. Patře jsou poté dvě ložnice, šatna, koupelna a otevřená pracovna. Celková vnitřní užitná plocha domu je 120 m čtverečních, dále terasa o 25 m čtverečních a garážové stání s výměrou 45 m čtverečních. Dům je napojen na chytrou domácnost Loxon, vytápěn elektrickým kotlem a disponuje pasivní rekuperací. Pod krytým stáním zaparkujete pohodlně minimálně dva vozy. Co více bych vám k domu dodal? Jenom to, abyste se sem přijeli podívat osobně, nastát tu skvělou atmosféru a užít si tyhle ty báječné výhledy, protože to jdu teďka dělat já. Budu se moc těšit, mějte se krásně, nashledanou.